já se tak těším na našeho prvního psíčka. To je takový fajn, a jdou. Vítejte v útulku svatého Hanbálka. Prosím, chodnou vpřed do prodejní místnosti. Dobrý den! Máme tady všechny druhy psů! Od Chihuahua po Labradora! Tak co mluvají? Jaký se ti líbí? Mají takový týdej? Mohu vám nabídnout tohle! Sice se narodil jen s jednou polovinou mozku, ale za to je o půlku levnější! Yeah.